Darec lidi, vítám vás u této hry jménem Rally Racer Unlocked. V této hře máte tři mody, Survival, jak jste mohli vidět, Time Trial a tak dál. Tady v optionu máte různá nastavení, můžete ovládat telefonem, vlastně, abyste mohli zatáčet a takový. Senzitivita, volume, sound effects, všechno možný. Všechno, co tady je, tak můžete si koupit i auta za skutečné peníze i za herní měnu, což je důležitý, nemusíte používat, vytahovat svoji peněženku. Za mikrofonem a CRCZ, tímto se s váma loučím, příjemný poslech, jo, ještě abych nezapomněl, ze začátku je to trošku nuda, ale pak už mi to půjde. Tak zatím, a posuďte video, dejte like a takové věci.